Advent je doba sklidnění a rozjímání a samozřejmě také těšení se na Vánoce. Neodmyslitelnou součástí tohoto období ve Tvrdonicích je mikulášský jarmark. Zdejší náměstí ožije sváteční atmosférou, která panuje na každém rohu. Jednou z oblíbených zastávek je obecní stánek, kde mohou návštěvníci ochutnat nejrůznější zabíjačkové dobroty. Na obecním stánku nabízíme hovar, hovarovou polévku. A máme tady škvárky nějaké ještě. Zeptám se, kolik jste toho museli připravit pro dnešní den? Bylo toho asi kolem 90 kilo. A jaký je o to zájem? No velký, protože hovar, měli jsme první dva kotle a to bylo snad během 3/4 hodiny pryč. Do jarmarku se tradičně zapojují také místní spolky a organizace. Jarmark je každoročně hodně navštívený, prodejci mají zájem a to i z řad našich občanů, i z řad cizích. Tradičně se zapojuje základní škola, mateřská škola, poměnka. Máme tady tradiční prodejce, kteří sem jezdí každý rok prodávat, já nevím, patchwork, svíčky, medovinu. Prostě na co si vzpomenete, vánoční zboží, dárkové zboží, je tady spousta občerstvení. Součástí programu jarmarku jsou i dílničky pro děti, které jsou pod střechou v teple, takže nemusí mít rodiče strach, mohou si tam s dětmi zajít a tradiční součástí jarmarku je i výstava okrašlovacího spolku, která taktéž probíhá v teple na staré škole. Jakým způsobem se základní škola zapojuje do jarmarku? Tak my už úplně od začátku máme vždycky tady stánek, kde máme výrobky našich dětí, ale i našich zaměstnanců. Takže a jak vidíte, už je to skoro všechno vyprodané, takže je zájem o naše výrobky a potom samozřejmě kulturním programem. Jaké výrobky tady můžeme najít? Máme keramický kroužek, takže jsou tady z keramiky výrobky, potom hodně z přírodních materiálů, různé svíčky, svícinky a další věci. A jak tuto akci hodnotíte? Já myslím, že je velice úspěšná, lidi sem chodí velice rádi, vidíme to na nich, když se podíváte na ty tváře tady okolo, takže myslím, že jsou všichni spokojeni. Já dneska prodávám tak, jak každoročně tradičně patchworkové výrobky, které sama šiju. A jaký je tady o ně zájem? No, tady už skoro ve Tvrdonicích všichni něco mají, ale určitě tady zájem je, protože vždycky vyjdu stříc třeba i na objednávku tady místním, kteří si objednají, zavolají, napíšou, takže zájem je. Jste říkala, že jste tu každoročně, jak tuhle akci hodnotíte, jak se vám tu líbí? No super, proto se už jezdím minimálně těch 10 let, možná jsme tady nebyli první 2 roky, ale minimálně těch 10 let už se jezdíme. Kromě jarmarku si také můžete vychutnat bohatý kulturní program. Do něj se zapojí zejména místní děti a zdejší pěvecké spolky. Program je v něčem tradiční a v něčem je nový. Jako vždy se nám představili děti z mateřské školy, ze základní školy, z poměnky. Před chviličkou jsme přivítali Mikuláše z jeho družinou, což je u nás také tradiční tato návštěva. Budou ještě zpívat mužáci a ženy tvrdončánky a jako novinku máme dneska koncert cymbalíky, který by měl být od 5 hodin tady na pódiu pod stromečkem. A protože se jedná o jarmark mikulášský, nemohl samozřejmě chybět ten, po kterém je pojmenovaný. Nebojácné děti Mikuláši zarecitovali nebo zaspívali. Pomyslným vrcholem slavnostního odpoledne pak bylo rozsvícení vánočního stromečku.